Vírám. Se baví, se baví, vím, to končí má, a to si nebaví, nebaví. Hele, to je nejstarší člen zájezdu. Asi tisíc, kole. Jestli to posadu, ty vole, ale jdu dolů, jdu dolů, jdu dolů. Je to tam pohor. Jo. Paráda, čověče, jo. Dobré ránko. Dobré ránko.
Pokračuje. Ty jsi halibutár, ty vole, jako kráva. To je jedno. Máme tady doktora Bubeníka, Ondru, kucháre, Honzi. Ukaž břicho, Bude na operaci. Tak dnes jsem se modlil Allahovi celou noc. Kolena mě bolej. Aby kluci měli takhle luxus už. Já nevím, co pro ně mám už dělat. Půjdeš na kroužky nebo? Pošli to Lukimu, jak se máš tady jako? Já jsem ti to všechno zařídil, podívej se. Ani v Chorvatsku si neměl takový počasí. A my nikdo nic. Dvě lodě. Takže 112 na jebáčku, na tenký prut, obrovský souboj, ale nevím, jestli dneska ještě budu schopný chytat. A kde ješ, kámo?
Tady ty krávo. A tady jsou dvě, dívej, víš? A tady přímo pod náma, to je, to je jak je obrovská tady dole. Ale už je nahoru, už je nahoru. Pojď, pojď Tome, pojď, pojď. Je, to je masakr. Zpomal, zpomal. Nahoru, nahoru. Jde nahoru. Už po těch 20 letech začínáme být trošku soběstačný. Ne, já už ty bacele, co by tě. Co by tě bacele?